Tady už začal třetí set. Domácí vedou 2-0 do třetího setu. Teď druhý nový míč. Jedna tři, jedna čtyři, pět, jedna. Dva šest. Dva sedm. Sedm tři. Osm tři. Tři devět. Pět devět, devět pět. 9-6. 6-10. 7-10. A set získávají domácí 11-7. Ujímají se vedení v tomto utkání 2-1. První sada do stavu 7-6. Devět sedm. Devět devět. Na stole číslo 1 bitva pokračuje. Stav je 2-2. Tři tři. A tady je stav 11-10. Pro Kuřimské barvy mají podání v první sadě 11-11 a na stole číslo 1 5-4 vede Kuřim. Šest, šest. Osm, sedm. Sedm, devět. Osm, devět. Takže ztrácí set. 7-5 ve druhé sadě na stole číslo 2. 0-1 ve prospěch hostí. 1. Tady se hraje rozhodující sada, která slibuje, že to bude lahůdka. Dva jedna. Dva dva. Tři tři. Tři jedna. 4-1.
Jo! Jo! 3-7. Čtyři sedm. 7-5. 7-6. Jo, teď to dám! 6-8. 6-9. 10-6, 4 mečboly. 1 proměněn. Kuřímští předvedli, jak se dá prohrát. Dobře našlápnuté utkání. Deset, osm. Jedna, jedna. Dva, pět. Jo. Šest, tři. Jo. Sedm, tři. Jo. Hráči si berou time. Tady probíhá první set za stavu 5-0 pro Kuřim. A vrátíme se na stůl číslo 2. Kde už je to 9-4. 5-9. A na stole číslo 1 Kuřímští vedou 8-4. V první sadě 8-5. 9-5. 10-5. 11-5. První sada skončena. To prospěch Kuřimi. Tady na stole číslo 2 už nám bude pokračovat utkání, ale doufejme, že už ani mne moc dlouho. Matchball. Takže kuřímské barvy získávají toto utkání. Jedna, jedna. Tři, jedna. Nebo jedna, tři. Jedna, čtyři. Jedna, pět. Dva, šest. 9. 7 bol proměněn.
11-4 do druhé sadě. Jedna, jedna. Dva, tři. Tři, tři. Čtyři, tři. Nebo tři, čtyři. A je to po čtyřech. Čtyři, šest. A je to po šesti. Po sedmi. Osm, sedm. Osm, osm. Osm, devět. Devět, devět. Dvě, deset. Nebo 10-9 vlastně. Takže 2-1 na sady. Tady už probíhá další utkání. První set vyhráli hosté. 0-1. Solní tenis není... 1-3, 2-3 a tady pokračuje čtvrtá sada, 1-1, 2-1, nový podání, 5-2. 2-6. 6-4. Tady probíhá druhý set. Hrušky berou 9-7. A tady probíhá třetí set. 5-7. Setball. 10-9. Takže set 1-1. Devět, osm. Připomínáme, že v tomto utkání vedou domácí. Drcující úderí. Tady je stav 1-1 na sady a 3-2 na hry. Po třech. Tři, čtyři. Čtyři, čtyři. Na stole číslo jedna začíná pátá sada. Na stole číslo dvě vedou domácí. Už nevedou, 6-6 je to tam ve třetí sadě.
Tady je to 2-2 na sady a 1-2 z hlediska podávajícího. Už je to 2-2. Po třech. Čtyři, tři. Tři, čtyři. Hlediska podávajícího. Tady je to 9-8 pro Kuřim. Už 9-9. 5-5. V rozhodující páté sadě. 7-5. 7-6. 7-7. Nervy pracují. 10-9. Matchball. 10-10. V páté sadě. 11-10. Šťastné vítězství hostí. Takže průběžný stav je 7-7.